Čau lidi, dneska vás vítám u nového videa, jak jsem tam všechno, tak si zahrám zase Martinem Cizukoči Car Crashers. Ne, zahrám si dneska vaši tátu a Martin zase tady už je totální hovadinu. A teďka si dáme autobus versus autobus. Kde seš, Martine? Kde seš, ty žvíko? Kámo, ty jsi debil, vole. Víš co? Pojď sem. Ty jsi žvíka. Kde seš, ty žvíko? Tak běž. Čau, ty žvíko. Čau, ty žvíkačko trapná. A ty máš říct, ať nejsi čumě, ty prase. Kopíruješ, ty kopír jako jeden. Tak musíme udělat jednu věc, jo? Jednu velmi dobrou věc. Super. Jo. Je tu vysekal. Já nemám jedno kolečko, tak to jdi. Ty máš co dělat, že ti ničím mám. Ty jsi debil, vole. Teďka není priorita. Víš, co je teďka priorita? No. Teďka je priorita to, aby si vzal rychle auto. Ne, kámo, ne, počkej. Já si dám milám autobus, ještě ne. Počkej. Jo, v klidu, je totálně s váma. Jsi ready? Počkej, ještě si hledám auto, hlavně ještě mám cooldown na to, takže počkej. Vole, kde je to sakra? Tady speciál. Spawnu si tam to krásné, tohleto autíčko, pokud ho chcete lidi, tak bohužel už je asi pozdě. Dobré, můžeš dát konečně ten nuke. Yes, je to tady. Tak. Jdem na to, baby. Je to na airportu. Row 4. Row 2. Sorry. Ne. Prděle, jeď. Nesmíš cípnout. Na video, dneska lidi. OK, hledej, já nesmích cípnout do prděle. Jo. Kamu jeď, kde seš? Kde jsi? Teďka je rodinové helikoptéry. Nebo umřeš, já jsem našel tu loď. Ne. Prosím, dej to, dělej, prosím, pojď. Dělej to, kámo. To si děláš prdelné, ty vole. Ach jo, lidi. Já ti říkal, ať jdeš do té helikoptéry, ty pako. Já myslím, že to stihnu. Super, tak dáme to ještě jednou. No, to je jedno. Dáme to ještě jednou. Do 20 minut. Jo. Hele, víš co? Sednu si do tvého auta, nespomínu na hlavě. Kopírák, ty kopíruješ, vole, že jsi mě zabil. Sakra, kámo. Chtěl jsem svý peníze. Dobře, teďka budu pouštět jádro a zadržu. No, počkej. Nech mi to napustit, já prosím. Dobré, na 6. A pouštím já ten nuke potom, jo? Dobrá, jdu si tady vzít nějaký trabant. Ne, jdu si vzít tohleto krásné velké auto. Pojď. Já si jdu vzít gigantické auto. No, kámo, ty si vezmi gigantické a to tam mě tady rozkopeš na Já si jdu vzít to nejjezdčí auto na světě. No. To nejjezdčí a taky to největší auto.
No, to bude zase nějaká barbínská, ta barva. Představte se lidi, že to bude barbína. To bude barbína. Kdo si myslí, že to bude barbína, ať napíše do komentáře, dejte tady prosím 5 to. No, nevím kolik lajků asi. Já nevím. Kolik, Martine, řekni, kolik mají dát lajku. Martine, řekni, kolik mají dát lajku na toto video. Já nevím, asi tak 50. No, 50 to je málo, ale zkuste dát těch 50. Fakt dík, že kámo, ty máš doslova prdítko a ty jsi mi zničil auto, to je trapný. Trabant jede pro tebe. A ne. Počkej, nerespawnuj to. Ty jsi debil, vole. Ty jsi debil. Dobré, drž pusinu, ty demente. Ty jsi debil. Dobře. Přestaň, kamo. Kamo, nikdo tě nechce. Drž hubu. Drž hubu, nikdo tě nechce poslouchat. Jsi debil, vole. Nikdo tě nechce poslouchat. Dobře, jdu si tady dát svůj milovný. Víš o tom, že to je trapný? Dobře, jdu si dát lidi tady krásnej svůj. No kamo, já jdu radši. Já mu ukážu moje písněné auto, které jsem dostal, ale bohužel je úplný shit. Jo, totální shit. Už sám nevím, jaké to auto je to. Jo, už vím, to je úplný shit lidi, nedoporučuji, je to explozivní auto a je to totální shit. Fakt. Však jo, vůbec to nezatáčí. Jo, přesně tak a hlavně, vždycky lidi, když jste blbě otočený, tak prostě nemůžete ani hýbat. Dám ti závod, a jestli ty to líbneš, tak já ti asi vrazím do... Yes. Dáme prdítka. Tady na video. Tady na Stům parku. Prosím tě, D-Class X. Dáme ty nejlepší auta, které máme. OK, tak X. To je 100. No, já bych si radši chtěl 4, protože 40 už je 4 je moje nejoblíbenější číslo. No to je jedno, dáme si teda to nejlepší auto a právě, že ho mám vybrané, i když je úplný, jako dobré, ale není moc, dobré, nebudu komentovat, je to prostě dobré auto. Takže mi teda, teďka si Martin si vybíre auto, nejlepší, které by mohl mít a... Dej si třeba, já nevím, modrou třeba. Světlo. Světlou, to je jedno, světlou prostě. Yes, jsem na hajzlu. Kam tak to dí... Neříkej fuj, ty Haha, a neříkej mi tohle auto. Ty jsi debil. Ty šité. Ty kamo, ty jsi totální zvyše, vole. Ne. Sakra, ne. Jeď ty šité, jinak ti dám do šrotu. Mezi těma starýma autama z roku 1990. Jeď. Jeď, kamo, jeď. Vytočil jsem to správně. Jeď. Já jsem debil. Kamo. Ne. Vole. Do sračky. Kamo, já jsem nesebral chipcoin, ale dobré, už jedu. Já budu za chvíli to skokanku malého. Čekaj mu toho gíka. Jo, kamo. Jo. Víš, co je nejhorší, že tohle auto, když se převrátí, tak může jezdit a jít vzhůru nohama. Kamo, what the fuck? Kamo, what the fuck? Kamo, podívej se na... Hej, kamo. Kamo, ne. Ne, já si nemůžu dát respawn. Kamo, to nejde. To nejde, kamo, to nejde prostě. To je jedno, seru na to, jedu. Hej, Martine, potom se koukej na to video a kamo, já jsem udělal totální otočku, jak nevím, jak totální...
ninja. Prdel ne, ty vole. No, do řití, já už nemůžu. Fakt, kamo, lidi, hej kamo, je to můžu dojít ale pěšky. Lidi nedoporučuju, mám úplně tyto závody, protože koukejte, mě nemůžu dát respawn, nic. Jediné, co můžu, tak tady být Batman a vole tady zachraňovat lidi. Víš co, sedu na to. Hej kámo, quitni to a dáme ještě jednou ten závod, dáme tomu poslední šance, jestli to nebude fungovat, tak dáme závod na Islandu, jo? Nebo na hlíně na draze, kámo, WTF. Kámo, WTF, co? Kámo, to se mi stává lidí často, prostě když si spawnou to, tak takhle to je trochu výš, nevím proč, ale je to prostě rozbitý. Dávám ti invite, pokud to funguje. Jo, nemůžu. Ach jo. No dělej, kvitni to, prosím. Prosím, kvitni to. Ser na to. Hej ti, prosím tě, tam, kde ten velký skok. Já chci, aby to lidi viděli. Víš co, tak já tam půjdu jako prostě, jako, že nedělám závod, jo? Tak počkej, já tam musím jet. Jedu tam teda, jo? Seš tam vůbec ty? No, já jsem tam už nachystaný. Čau ty zelená chumurko, ty čičino. No, nazdar ty čičo. Čau ty činčiliu. Tak dáme za 3, 2, 1, teď. Počkej, ty jsi začal dřív. Počkej. Jedu. A ne. Kamo, what the fuck, udělal backflip. Já udělal backflip, lol. Musí se potom podívat. Martine, počkej. Já potom jedem ještě zpátečku. Brzdí, ty šité. Dobré. Takže lidi, koukejte, takhle parkuje vaše nic. Takhle parkuje vaše nic. Nebojte se, to nikdo. Je to totální prostě, nevím. Jedu. Ne, tak to jdi do žití, kamo. Hej, kamo, já půjdu na airport pozadu. Ne, no to nejde prostě, kamo, to je blbé, když jede z hůru nohama s tím autem. Kde seš, ty žvík? Hele lidi, tohle to není Martin CZ3, ale jmenuje se to Velká tlustá žvíka. Jo lidi, zapomněl jsem vám něco říct. Určitě se divíte, jako co se stalo, proč mám jako extrémně málo věcí a tak. No to je z toho důvodu, že jsem ztratil svůj účet, takže teďka musím dělat všechno od znova. No ale ve War Tycoonu už má 11 rebirthů, protože... No 12. Čau ty žvíko. Nevím, jen tak, stejně tady chci ještě dát závod. Dáme si prdítka, no teda prdítka jsme měli, takže dáme si to největší gigantické auto, nebo dáme ten autobus, ne? Dělej, prosím, dělej, kamo. Ty jsi žvíka, lidi, víte co? To není Martin. To není Martin, to je prostě žvíka. Kamo, ty tady... Kamo, ty jsi fakt žvíka. Neposlušný chlapeček, že se... Neposlušný chlapec. Kamo, WTF? No, super. No, já zaletu úplně někam do hajzlu. Hej, kdo tam bude první? Kdo tam bude? No, ty jsi ši. Haha, netrefil se. Haha. Dej si Ečko. Dáme si to nejpomalejší auto, které máme. Ne, dej si nějaké dobré auto, já mám třeba. Dej si to nejrychlejší. Ok.
Počkej, dobré. Můžeme. Já vyhrál s tady tou Teslou, co má fit. Já vyhrál s tady tím. Lidi, uvidíte, že vyhrál s tady tou Teslou od Fiziho. Pokud sledujete Fizio, no tak mě to jedno, je to na vás. Jedu, kamo. Já tě rozjebu. Naschle. Naschle. Haha, já tě nenechám vyhrát na ser. No, možná tak helikon. Pokud jste to neviděli, tak vám to dám zpátky. A je to fakt hodně cringe. Ne cringe, hodně. No super, moje Tesla je totální hovno. No super, při závodu, kamo, to je fakt cringe. Dobré, ne, sakra, mě se zničilo auto, musím rozpávat. Jedu, kamo, jeď. Dopadl jsem. Pane bože, ne! Dělej, flip, dělej. Ne, ty žvíko. No, ty jsi hnusná máma. Ty jsi hnusná klobása, zhnila plesniva, ty žvíko. Jak se rozsekal, ne? To máš za to, ty žvíko, naschle, ty hnusná klobáso. Ty půjdeš do pekla. Pekloško 1. Prádlo je do ty... Ty kopíruješ. Ne, první. Ty jsi debil. Ne! Kámo, mě tady asi někdo volá, nebo co? Mě to nezajímá. Já se tady budu zajímat o závod. Ani nevím, kdo mi volá, prostě tady píp a potom tady tohle. Kámo, yes. Pomalu. Čau ty žvíko. Vybej do prdele. Naschle. Ne. Jedu. Nepodvádím. Ta žvíka idiotská. Ty hajzle, jeden ty žvíkových. Kámo, ty jsi taková, víš co, já ti to napíšu, tady mají před obrazovkou. A ty máš říct, že jsi tlustý chlap. No, ty máš to říct, ty chroktáku. A ty máš říct, že jsi tlustý jak tvoje mama. Máš říct, že jsi tlustý jak tvoje mama, tak chrochňare. Hele lidi, řekej tam mu chrochňare a žvíko, protože on je fakt zlej lidi na mě. On mě šikanuje každý den ve škole, takže ho prosím nahlašte. Moment, cože? Že tě mají nahlásit, ne, dělal si prdel. Nikdo tě nenahlásí, lidi. To je teda sranda, co kdyby to někdo vzal vážně a třeba by mě tak nahlásil a já bych jen tak pro ně za nic přišel o všechno. Ale jako já myslím na YouTube. Ale já myslím na YouTube, ty trotlíku jeden. Takže lidi, nenahlasujte Martina, jinak nahlasím vás a přijdu si pro vás. Já jsem hodnej. Já jsem nic neprovedl. Já jsem hodnej chlapeček. Jo, přesně tak. Martin CZK3 je prostě můj nejlepší kamarád a pokud vy ho nahlasíte, tak si přijdu pro vás a prostě vás půjdu navštívit a řeknu dobrý den. Ne, nahlasili jste náhodou Martina CZK3? Ne. Kamo, what the Ty prostě jako ví. I will find you. And I will kill you.
Dobré, jdu si spawnout nějaký starý Trabant. Ne, kamo, jestli mám to nejpomalejší auto, co tady může být. Víš, jaký to je auto? To je Golf, ty vole, to je to nejhnusnější, nejpomalejší auto na světě. Kde seš? Já mám totálně černý auta, mám totálně černý Unikra. Tak pojď Golf versus Golf. Auto, jak když chápeš. Už natočím 20 minut, kamo. No, je to asi moc nesesčám. Čau ty žvíko, čau ty žvíko. Čau ty žvíko, odjíždím. Ne, do prdele neskočil. Kamo, dobré drifty Golf dělá, Golfeč. Ty jsi debil, vole. Máš štěstí, že mi netrefu, ty žvíko, stará. Ty jsi debil, vole, takový. Ty hovado. Počkej, pojď sem. Žvíko, pojď sem. Dělej, sniž mi ho. Žvíko, já tě nenávidím. Lidi, takže možná dislike to je... On prostě je zlej, ten Martin, on není hodnej chlapeček. Mýlil se. Ale dám si... Někdy jsem hodnej. No, často ne. Hele, takže dáme teda závod na airportu a s autobusem a školníma, protože to... Jedu. Já už jedu na ten airport. Já tam jedu s tím prdítkem nejhorším. Ne, teda s lepším. Ježišmarja, pamatuješ, že jsme se rozsekali totálně o ten výbuch, jen protože jsme to měli prdítka. Nevím už. Myslím si, že tu 3. Jo, tam předtím, jak jsi ze začátku naboural. Dobré. Takže dávám ti invite. Jdeme autobusy. Jo, tak hnedka to dám. Jenom si vyřídím business. Yes. Nechrochněj. Lidi to ne to. Jo, školní autobusy. Školní. Kam už nechrochni. Autobusy, které máme. Ne, autobusy, prosím. Autobusy, školní. Ať je sranda. Ne, že si dáš něco jiného, jinak já ti rozkopu pusu. Yes. No, hodnej chlapeček. Tady máš ty žvíko. Haha, jak si myslíš, že mi tady převrátí, ne? Čau ty žvíko. Jak si myslí chlapeček? Ten mají zlej. Lidi, nějak mi skončilo video, ale jdeme pokračovat. Čau ty žvíkolino. Ty kokolino, čau. Haha, nemáš jedno kolo. Já jsem bez kola. Jeď, kamo. Ne, to si děláš Kamo, čekej, vole. Jeď. Jeď, kamo. Jeď. Kamo, jeď. Ještě... Přestaň dělat ty zvuky, nebaví mě to, kamo. To byl. Lidi. Přestaň, Martine. No, dobré. A nech toho, Martine. Martine, udělej něco. Triple. Jsi blb. Čau. Nenechám tě, protože ty si dělal furt zvuky, takže na staračko. Čau. Hej, jestli uděláš zátarasu, tak já slibuji, že do ní narazím. A No. jestli ne, tak tě nechám vyhrát. Udělej zátarasu. Tečka. Už ji nebudu. Já do ní chci narazit. Jestli neuděláš tak jestli to neuděláš, tak já už nebudu s tebou. Co, kašlete? Ty vole. Kamo, ne. To není fér, vole. Jo. Čau, ty žvíko trapná. Protože máme kolizi. Kámo, VTF, my nemáme kolizi. Ty jsi žvíka, kolíza to jedna. No, dobrý máme.
Ach jo. Jdu se podívat na to mraňuk, jestli už je plnej, nebo jsme selhali. Ale jde vidět, že možná bude plnej. A můj vybíješ ty vole. Tak jo, tak já si radši nachystám to rychlý auto, moment. Tak pojď, dělej. Už je 9 hodin, ty voko. Je to plný, můžeme jít na to, počkej, ještě. Počkej, ještě nemám já auto nachystaný, to musíš chvíli počkat, Martinku. Tak, autíčko mám zvyše nachystaný. Palím. Já to nepustil. Já jsem pustil. Aha, pustil ty vole, ne. Kam já vím, kde to je? Jeď do row 3, row 3. Jo. Je to přímo za tebou. Ne, row 1. Tady. Kamu přestaň, vole. Kam jeď. Kamu neděj. Já našel loď, kámo, pojď, tady je Sorry. loď. Tady je loď. Vidí mi, kamo. Lidi. Jdeme. Běž. Máme ještě čas, takže to stihneme nic. Já to si tady. Kámo, my jsme našli loď. Poběž. Moc času i tak nemáme. Poběž, kámo. Yes. Pojď. Stihli. Lidi, stihlíme to, jo. Tu. Jedeme, jedeme. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Martine, počkej. Martine, za chvíli už ukončíme video, možná teď. Takže lidi, pokud se vám líbilo video, tak nezapomeňte dát like a odběr a loučí se s váma Martin ZZKC a já. A moment, ještě vám chci něco říct, jo? Jsem hovado. Dobře lidi, takže se s vámi loučíme a čus.